Pošťák Pep. Už jsem tady zas. Zvláštní. Piča. Jo. Pošťák. Kokrem. Ten má zhulený. Svět. Drž pěťů. Vstává brzy ráno. Bebe, dobré ráno. Má v hlavě nasráno. Nice. Kocour mňoukne. What? Pak už oba drogy zváží. I am the one, the way you turn the... Čurák! Pet, pušťák, prd... Čurák! Pet má na... Svět. Koko! Klidem... Porno! Zváží. Tak určitě. Nikdy netuší, kdy ti vyhoví. Kdy se před domem auto... Já jsem gay! Vždycky pivo si dám. Ale pání... FBI, open up! Už je tady ta svině. Ahoj, Pete. Čus, more! Dobré ráno. Čuráci! To je ale... Piča!